Že Igor Kratochvíl, coach na první metě, tak nám řekni dneska pocity a dojmy od první mety. No, abych byl zcela upřímný, tak jsem si ten zápas jakoby neužil a hledám na tom něco pozitivního, tak moc pozitivního jsem na tom neviděl. Nedokázali jsme zareagovat na těch pět bodů, když na našu obranu těch pět bodů není našich, patří to taky trošku rozhodčím, ale nicméně takhle vyspělej mančaft by si s tím měl umět poradit.